Tak Grofin je taková. Pravý kolega Špidit nás chtěl přesadit. Dobrý letní podvečer. Já vás vítám v knihovně Václava Havla. Ten svazek, který zde těžkne v mé ruce. Pravděpodobně všichni víte, oč se jedná. Jan Tesař, Jiný dizent, další kniha, vydaná péčí nakladatelství Triáda. A než Robert, který zde bude moderovat debatu, představí vyhlasné odborníky, musím říct ještě jeden detail ze života knihovny Václava Havla, kde se nalézáme. Možná proto musíte odpustit moje frivolní oblečení. Přes závažnost tématu vyhlas Tesař dalších odborníků jsem takto oblečen, protože dnešním dnem vlastně končí program knihovny Václava Havla, tedy tato sezóna. Od září míváme každý měsíc 15, 20, více či méně pořadů a vlastně po dnešku si můžete tento program červnový odnést jako suvenýr. A pokud si budete chtít odnést knihu Jana Tesaře, tak nakladatelství Triáda tamhle má stolek, je tam i česká cikánská rapsodie a další knihy. A teď teda předávám slovo Robertovi a vítám vás u dnešní debaty. Dobrý den. Děkuju Jáchymovi Topolovi za uvedení. Děkuju za pozvání do knihovny. A si místo úplně úvodního slova bych jsou neobyčejně nepohodlný křesílka, ale jak si na to zvyknem. Já bych jen chtěl vysvětlit, proč jsem pozval k této diskusi tři kolegy, přátelé, a to z toho důvodu, že vlastně z mého pohledu jsou to lidé, kteří se na vzniku téhleté knihy větší či menší podíleli. A když teda bych začal tady Michaelem Špiritem, tak vlastně jeho způsob ediční přípravy knih mi posloužil jako jakési východisko k tomu, jak zpracovat nebo jakým způsobem editovat tento Tesařův soubor. Jaroslav Cuhra byl odborným lektorem této knihy ve chvíli, kdy vlastně vznikly komentáře k té knize a byla vysázená, tak ji velmi pečlivě přečetl a dostal jsem od něj řadu podnětů a připomínek k ní. A nakonec Jaroslav Cuhra je historik, který pracuje v Ústavu pro soudobé dějiny. Michal Špirit, literární historik, je zaměstnán na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. A Tomáš Herman, třetí z hostů, je také historik, pracuje jednak v Ústavu pro soudobé dějiny a jednak je vedoucím katedry filozofie a dějin vědy na Přírodovědecké fakultě. A s Tomášem jsme vlastně v průběhu té přípravy knihy diskutovali nad řadou těch témat a nad tím, jak vlastně uchopit, jak nezapomenout na kontexty, které nad těmi texty Tesařovými vyvstávají. Tak tolik na úvod a teď bych dal slovo Michalu Špiritovi, který představí podobu knihy. Dobrý večer. Doufám, že to nebude nosení dříví do lesa. A i když tu knihu znáte, pokusím se o ní říct pár slov tak, že by to nemuselo být úplně otravné pro vás v tomhle počasí.
Jde o, jestli jsem dobře počítal, pátou tiskem vydanou knihu Jana Tesaře v Čechách. Málem bych řekl po listopadu, ale to by asi nebylo úplně přesné, protože první knížka, která Janu Tesařovi po převratu vyšla, byla publikována až v roce 2000 a odstup, který vzniká aritmeticky mezi těmi letopočty, je výrazem jisté, ne jisté, ale prokazatelné distance Jana Tesaře od zdejšího prostředí, od nakladatelského provozu, od akademických obcí a podobně. Já ho neznám, já znám jenom ty texty, ale v nich, pokud to tedy není nějaká ďábelská stylizace nebo odmocnina z té stylizace, tak si myslím, že to, co na čtenáře čeká v jeho textech, je jeho jaksi nelomená osobnost. Všechny ty knihy vypadají, nebo skoro všechny, vypadají, jako kdyby k ním toho autora někdo nutil. Tedy ne k napsání těch textů, ale k jejich sestavení a vydání. A i to je něco, co jako čtenář vnímám nebo odečítám z autorových doprovodných textů k jeho studiím, které jsou staršího nebo mladšího data. Knížka, která vyšla jako nejnovější a kvůli níž se tu scházíme, nebo u příležitosti níž se tu scházíme, má neobyčejně zajímavou a vynalézavou podobu, za kterou ale asi může Robert Krumhansel. Já se budu snažit o jeho olbřímým podílu mluvit co nejméně, protože sedí vedle mě, ale nelze to nevidět. Je to věc, která je evidentně editorským příspěvkem, protože ty předchozí Tesařovy knihy vypadají jinak, i když jsou poskládány rovněž z různých časových vrstev. To, s čím jsme konfrontováni nad přítomnou knihou, je několik časových vrstev, které čtenář může velice snadno rozeznat, ale musí s tou knihou chvilku pobít, prolistovat si ji a obeznámit se s jejími jednoduše formulovanými pravidly. Základ jsou texty, které jsou vytčeny i v podtitulu na obálce, tedy od konce 60. let do konce let 80. s dvěma výjimkami, které jsou mladší, ale svým tématem spadají do toho základního desetiletí 70. let. Tyto texty připravil, shromáždil Jan Tesař k vydání, k němuž mělo dojít krátce po jeho první tištěné knize v Čechách v roce 2001, poté, co vyšel Mnichovský komplex, nakladatelství Prostor. K tomu vydání nedošlo, ale vrstva Tesařových komentářů z let 2000 nebo 2001 je v té knize velmi nápadná, nebo je vhodně zvýrazněna typografickým řešením, uvozuje v různé délce každou z 23 studií z těch 70. let a čtenář, který čte knihu lineárně, tak může poslouchat nebo naslouchat v zásadě dvěma Tesařům. Oni se nepopírají, ale je to dialog, tedy Tesař z roku 2001 a Tesař z let 69 až 80, je to dialog nesmírně napínavý, v dobrém slova smyslu zábavný, protože ten pisatel, respektive ten Tesař z roku 2001, se v těch mnohých textech přiznává k tomu, že se mu ty vydávané studie z jeho tehdejšího pohledu nezdají dobře stylizované, vhodně formulované, že by je nejradši přepsal nebo zapřel, ne všechny. A právě jeho niancování
vlastních prací starých 20 až 30 let tvoří takovou nejnápadnější napínavou nebo nejnápadnější tenzi mezi těmi dvěma časovými rovinami. A pak je tam ještě jedna, a ta je aktuální a je většinou z roku 2017, tedy těsně před vydáním knihy, která se v té knize hůř hledá nebo hůř listuje, ale to hůř nemíním jako nějaké hodnotící označení. Jsou to autorovy vstupy, kterými byl k dispozici svému editorovi a v obsáhlých komentářích, které zaobírají téměř posledních 200 stran té knihy, dává editor svému autorovi příležitost, aby se při různých příležitostech vyslovil k dané problematice. Ty vstupy jsou vždy označeny uvozovkami a datovány a jakkoliv se může tato v zásadě trojstupňová časová hierarchie zdát pro čtenáře na první pohled možná nepřehledná nebo možná zvláštní, tak já ji jako čtenář Tesařových textů a jako čtenář obecně velice oceňuji, protože v ní shledávám jaksi vyložení karet, přiznání barvy, kápnutí božské, říkejme si tomu, jak je libo, v tom, že to v jedné knize velice komfortně před námi defiluje trojí autorský čas, který se od svých předchůdců nijak nedistancuje, ale přiznává chvíle, které jsou složité, které by ten autor, respektive ten hlas, třeba rád měnil, ale z přirozené základní poctivosti to nedělá. A to je něco, co je výjimečné v soudobé vydavatelské praxi a u takového autora, u takového originálu, jako je Jan Tesař, zvláště. No a samozřejmě je tam ještě ten čtvrtý hlas, ale to už umlkám, a to je editor té publikace, který napsal podstatnou část té knihy a ta je zase čtenářsky velmi komfortně oddělena od toho proudu Tesařova narrativu nebo narrativů a i v tom shledávám velkou přednost té knížky, která se dá číst a studovat, aniž by člověk musel otevírat další publikace a konfrontovat komentáře nebo určité názorové postoje s něčím, co mu zrovna vrtá v hlavě, protože naprostá většina, alespoň pro mě, těchto případů je hned nějak zrcadlena, osvícena v tom vydavatelském aparátu. Tolik pro tuto chvíli. Děkuju. Děkuju Michalu Špiditovi. Já bych k tomu chtěl jenom dodat asi dvě nebo tři poznámky. První je ta, že ten ediční komentář nebo ten způsob adjustace celé té knihy vyplynul vlastně do jisté míry se zkušenosti s prací s Janem Tesařem nad jeho trojsvazkovou knihou Česká cikánská rapsodie, kdy vlastně za ty roky přípravy této knihy my jsme společně si vyzkoušeli určitý způsob komunikace a vedení dialogu právě skrze ty texty a právě v tom rozlišení, v tom uchování časového rozlišení vlastně vstupů, které je, myslím si, opodstatněné, protože je třeba vzít v potaz, tak jako je to u České cikánské rapsodie, že se tam vlastně vydává jako výchozí text vlastně 50 let starý záznam, tak tady v tom případě ty časové odstupy jsou tedy mezi texty z roku 69 až 80, pak mezi tou komentovanou edicí připravenou, ale nevydanou kolem roku 2001 a teď vlastně u toho vydání 2017, což jsou vlastně
minimálně 15, ale spíš ještě více leté odstupy a pohled autora, náš časový pohled na ty texty, ale i na určité historické události se proměňují samozřejmě i v souvislosti s tím, že paradoxně například o době, o které pojednává, nebo z které pocházejí tyhle ty texty, tak v roce 2017 nebo v současné době víme vlastně daleko víc, než tomu bylo kolem roku 2000, kdy tady v podstatě k řadě těch témat neexistovala víceméně žádná literatura, bylo vydáno mnohem méně pramenů, nebo mnohem méně literatury, abych nebyl tak kategorický, ale a bylo by dáno mnohem méně pramenů, vlastně ty kontexty se vytvářely daleko obtížněji. Tak to je první poznámka. Druhá poznámka, že cílem vlastně při vydání téhleté edice bylo poskytnout právě vzhledem k tomu, že se tady objevilo poměrně dost literatury za těch posledních 15 let, tak poskytnout nějakou oporu a jakoby lešení pro čtenáře té knihy, právě aby měl možnost nejenom studovat tuto knihu, ale aby měl možnost studovat ty věci dál, aby to byla jisté východisko pro jeho vlastní zacházení a jeho vlastní výklad nebo přístup k těm textům. Třetí poznámka je myslím dost podstatný moment, že vlastně většina těch textů nikdy nevyšla tiskem a vycházejí poprvé tedy s odstupem, dejme tomu 35 až 50 let. A vlastně v téhle souvislosti bych se chtěl zeptat buď Tomáš, nebo Jaroslava, nebo obou, jaký je to, nebo co to pro historika znamená, když vyjde takováhle kniha, která je prezentována, jakože obsahuje vlastně poměrně důležité texty z daného období aktéra historických událostí a zároveň jsou to texty, jsou to věci, které vlastně jaksi vytvářejí nebo umožňují nějaký jiný pohled na ty věci. Jaká je vlastně reakce jako historika na takovouto událost? Kdo začne? No, já bych to pro tuto chvíli pojal jako řečnickou otázku, jo, na kterou třeba se nám podaří aspoň v nějakých aspektech se podívat nebo k ní něco říci v průběhu. Tak mi potrhli, jako. Já bych mohl odpovědět, mám nějaký nápad, ale... Já shodou okolností jsme byli v pondělí v Plzni za panem Karlem Hrubým, posledním exilovým předsedou sociální demokracie 95 let a Tomáš pro něj připravuje vlastně vydání jeho textu z 90. let, které se vztahují k historii, debatám o komunismu a podobně. A je to jasná záslužná práce, pan Hrubý je strašně šťastný, ale co mě tam zaujalo, on říkal, pro mě je to potěšení v tom, že to ten tak jako rozptýlil, udělal, tak najednou je to ta brázda. Teď je vidět, jaký kus se ten myslel, jak to je vlastně kontinuální a podobně. A už něčeho tady přesně u toho Tesaře se stalo to, co je podstatné, že to, co je rozptýleno, najednou dává smysl. Tesař je konečně otevřen v kontinuitě svého myšlení, které v té knize skutečně je sevřené, ukazuje, že od roku 68 až to tam končí, od roku 80, je tam vlastně několik zcela základních propracovaných myšlenek, které opakuje a které se pokouší do českých lebek natlouct. A přímě řečeno má potom pocit, že se mu to nedaří. Tak já bych tomu ještě dodal přece jenom zase několik drobných poznámek. Jednak teda, aby bylo jasno, tak vlastně tahle ta kniha, byť je jedním souborem a byť je to zase jenom část a je určitý výsek Tesařova myšlení a jeho aktivity, tak obsahuje texty, které se zhruba se dají rozdělit do tří období. To je období, tedy zachycuje ještě i rok 68 a 69.
Pak následuje tedy určitá proměna ve chvíli, kdy tesař je v roce 69 uvězněn a s přestávkou 13 měsíců vězněn až do začátku podzimu 76, ale i z tohoto období jsou v té knize, je v té knize několik zachyceno jeho textů, tedy z doby věznění. A pak je to tedy období let 77 až 80, které začíná vlastně jeho angažmá především v souvislosti s chartou 77 a s aktivitami, které souvisely, k tomu se dostaneme ještě, a končí tedy tesařovým odchodem do exilu v dubnu 1980. Vzhledem k tomu, co si můžeme v dnešní době, co můžeme najít k tesařovým aktivitám a k jeho osobě v historické literatuře, tak se domnívám, že jaksi velmi dlouho ještě nebude hrozit, že by jeho úloha a zhodnocení teda jeho práce bylo přeceněno. Takže spíš jsme stále, řekl bych, ve fázi teda objevování těch věcí a toho, o čem mluvil Jaroslav, o vytváření jako souvislého obrazu. Zároveň tahle ta edice se netýká jenom Jana Tesaře a jeho textů, ale řekl bych, že je pro ní podstatné a bylo to podstatné a je to podstatné právě i pro Jana Tesaře, který se podílel i na té podobě knihy, na tom edičním zpracování, že jde o to vlastně zalidňovat tu minulost, že jde o to ukazovat, že tady nebylo jenom 4-5 nějakých nejviditelnějších postav, ale že ty události, které nás zajímají v souvislosti s disentem nebo politickou opozicí formující se v Československu, že měli celou řadu velmi, velmi důležitých účastníků, velmi aktivních lidí, myslících, a že bývají, nebo je jaksi přirozenou vlastností paměti, kromě toho něco uchovávat, také zapomínat, ale že je možné, prostě tato edice, když bych to řekl na třech příkladech, tak, nebo na dvou příkladech, tak upozorňuje na takové postavy, jako byl třeba Václav Wendelin Komeda, který hrál pravděpodobně velmi podstatnou roli při formování Charty 77, a jehož jméno je téměř zapomenuto, téměř vymazáno z historie, a pro formování výboru na obranu nespravedlivě stíhaných, to je Ludvík Pacovský, když bych řekl takhle ty dvě jména. Třetí jméno v související s chartou, kterého se tedy tato edice netýká, ale týká se toho moje další práce, tak je Jiří Němec. Tak jenom na těchto třech jménech bych chtěl jako dokumentovat to, že je spoustu věcí vlastně, které nevíme, nebo které je potřeba znovu objevit, nebo vůbec objevit. Předal bych slovo Tomášovi, Tomášovi Hermanovi, myslím, že se dá vlastně dobře navázat tomu, co má připraveno jako svůj vstup. Jo, tak děkuji za slovo. Já bych na samotný úvod navázal na úplný úvod dnešního podvečera nebo večera, protože se taky chci omluvit za své frivolní oblečení, nikoli z důvodu, že jde o poslední večer nebo poslední program v jarním cyklu knihovny VH, nýbrž protože dnes je nejdelší den v roce. To je jenom na upomenutí kontextu a vysvětlení mé omluvy. Já bych teda navázal na to, co zde už bylo otevřeno z několika stran, a v několika tezích bych se přiblížil víc k obsahu teda těch statí té knihy, a rozdělil jsem si to do tří vlastně motivů, které vzájemně prolínají a navazují na sebe.
Nepůjdu do velkých detailů, abych nevyčerpal tady prostor, ale spíš učinil určitý rámec. První je to samotné téma disentu, které na té přiložené pásce je označeno jako jiný disent, ale podtitul knihy nám upřesňuje a je to vlastně leitmotiv těch pozic a tezí Jana Tesaře, že jde o jeho vidění, jeho náhled na, a jeho snahu o takzvané vytváření struktur občanské společnosti a jak je i ve stručné pozvánce, jak bylo uvedeno i ve stručné pozvánce na dnešní večer, je tam o tři taková ohniska, do které on nějakým způsobem Jan Tesař inicioval, o kterých měl svou představu a které formoval. Byla to koncepce nějakých struktur nezávislého vzdělávání a to má i další souvislost se samizdatem, dále snaha o vytváření čehosi jako výboru na obranu vězňů, který se pak vyvine jako ten známý VONS a jeho důsledky a na třetím místě, ale ne, nikoli posledním, je to jeho vlastně životní inspirace polskou zkušeností a polskými strukturami a snahu o budování komunikace a přenos této zkušenosti a jejich aplikace v českých, respektive československých podmínkách. V úvodu, v tom zmíněném již úvodu zhruba z roku 2001, Jan Tesař píše, že výsledek jeho snah byl nepatrný a základní myšlenka o překonání totalitarismu vytvářením občanské společnosti utrpěla nezdar. Takhle to viděl, takhle to hodnotil zpětně, my to nemůžeme brát do slova a myslím si, že lze všestranně o tomto se zamýšlet a korigovat takovéto hledisko a vidět v něm další širší souvislosti, protože takto jednoznačně je to vidění Jana Tesaře v určité situaci a v určité deziluzi, která se promítá v jeho komentářích a zpětných reflexích a to dává právě dynamiku struktury té knihy konfrontovat té různé roviny a vrstvy reflexí. Každopádně tahle věc, a zase bych navázal na zmíněné věznění Jana Tesaře, musíme vidět tu obrovskou kontinuitu v odporu a té drastické vězeňské zkušenosti Jana Tesaře, kdy teda on opravdu jako tam málem zemřel a je to jako docela závažná kapitola v jeho biografii a významná cezura, kdy se dostává na takovýhle pokraj a doslova mezní situaci životní a kde pro něj byl něčím samozřejmý postoj občanský spojovat s postojem politickým. My tyhle termíny samozřejmě všechny mají určité přesahy a určité interference a to, co považuje on za téma občanské a politické nelze od sebe oddělovat v tom Tesařově vidění. V tomto se mu stává něčím samozřejmým, že takováto snaha je spojena s principem opozice vůči režimu, který zde vládnul. Ten opoziční přístup je něčím apriorním pro Jana Tesaře a je potřeba tuhle věc v těch textech vidět. A jak bylo zde řečeno, on vstupuje opět, tedy je propuštěn z vězení na podzim 76, kdy charta už je nastartována, rozjeta, připravena a přistupuje k něčemu hotovému, k čemu se ale zcela samozřejmě v intencích svých předchozích snah a úsilí připojuje, ale od té doby nutně vede zápas nejen tedy navenek, těch intencích opozice, občanskosti a političnosti, jaký viděl, ale i dovnitř, neboť se nikdy nespokojuje s tou podobou charty a jejich principů, na kterých byla postavena. A tohleto je tématem velmi výbušných vlastně diskuzí, kontroverzí a inspirací, kterých je ta kniha plná a která má další a další přesahy. A nechci tady brát dál téma, myslím, že se k tomu ještě kolegové mohou dále dostat. I on si nakonec nachází své vymezení, svůj postoj v té skupině takzvaných nezávislých socialistů, respektive, jak to nazývá, demokratické socialistické opozice. Tím druhým momentem je to, který bych chtěl zdůraznit, že Jan Tesař je profesí historik. Není to jenom profese, ale je to poslání, které přijímá, která je jeho životní pozicí.
On sám také v tom úvodu píše, že dnes už tedy skoro 20 let starém úvodu, že svou myšlenku a svou snahu stále prohluboval a zdůvodňoval teoreticky i z historické praxe. Je to velmi pozoruhodné a je to důležité pro reflexe a pochopení těch textů, neboť právě historikové, historici jsou ti, kteří struktury moci anebo, a vše, co s tím souvisí, role ideologií, institucí, osobností a tak dále, studují primárně a zvlášť historici, kteří se zaměřují na nejnovější dějiny, pro které dnes máme termín soudobých dějin, který tehdy ještě se neuplatňoval, neexistoval, ale v praxi Jan Tesař a jeho mnozí kolegové tento žánr, tento obor vlastně vytvářeli, jo, už od těch 60. let. A Jan Tesař byl primárně, pokud si mohu dovolit takovou zkratku, historikem ilegality se všemi různými metodologickými paradoxy, které k tomu patří, bylo soustředěno na dobu ilegality v době válečné, protektorátu a protinacistického odboje. Jak víme, byl kritik a důsledný analytik strategií a postojů a vůbec možností přístupu k takovéto látce, která má velmi pozoruhodné konotace, ale zároveň na sebe přijímá roli vlastně angažovaného aktivistického historika, pro kterého ta historie není distancovaným předmětem a to je nutnou součástí toho žánru soudobých dějin, neboť ty jsou definovány tím, že nějakým způsobem bytostně souvisí s naší přítomností a s naší orientací v našem tedy bezprostředním světě. A tohleto si Jan Tesař bere za své, tohle rozvíjí a je modelem, je výraznou figurou, který reprezentuje roli kritického intelektuála, který se v tomhle směru nezbavuje své odpovědnosti. Tedle téma ilegality, který on promýšlel potom do té své angažované praxe a možnosti jejich vytěžení a využití a velmi koncepčně, jak v tom celku té knihy, jak tu zaznělo, teprve vychází najevo, to je ta obrovská hodnota, narážela právě na určité základní principy té charty a chartistického hnutí a tam vznikají mnohá napětí. Je tam velmi patrné, jak se Jan Tesař usiluje nespronevěřit svému řemeslu, tedy, které chápe jako své povolání, poslání, ale zároveň ho neoddělovat, neomezovat to řemeslo od té aktuálně přijímané odpovědnosti. A v tomhle tom spočívá jako veliká mnohovrstevnatost té knihy, která je mnohovrstevnatá nejen v tom, že ty jednotlivé statě mají nějakou genezi časovou a rozpětí tematické, ale i v té vnitřní jejich stavbě, v jejich situačnosti, v tom, jak jsou formulovány, že mají určitou kryptičnost, protože jsou to aktuálně formulované texty, ve kterých se promítá i jeho ten analytický, kritický přístup historika a zároveň to, že ty texty slouží a mají vstupovat do určité situace v jeho optice a v jeho vidění. V tomhle je to velmi jako interpretačně zajímavé a mnohovrstevnaté a v tomhle myslím, že je záhodno znova třeba poukázat a vyzběhnout i na ten aparát ediční, neboť Robert tam vlastně jako rozvedl tak jako rozsáhlý aparát, který zahrnuje v podstatě třetinu toho svazku. A ten není zdaleka vyčerpávající. I ten aparát té třetiny svazku vlastně ukazuje směry, jakým způsobem je možný o takových textech přemýšlet a jaké mají souvislosti a odkazují dál a dál. A to je velký téma. Tím vstupuje jakoby ta kniha a ty texty Jana Tesaře do nové situace a mohou proměnit a obohacovat naše pohledy na studium disentů a struktur moci a vztahu ke společnosti a dalších témat širších, které s tím souvisejí a za kterými nakonec stojí otázka vlastně, co jsou dějiny, že? Protože součástí dějin není to, co se stalo jenom, ale i intence, projekty, torza, selhání, o kterých Jan Tesař mluvil. Já bych jenom
telegraficky jmenoval několik textů, které mají velkou jako analytickou akribii, ukazují Tesařovo velmi originální myšlení v souvislostech, ale zároveň se spojují s tím aktualizačním rozměrem vlastně teoreticky promýšlet možnosti vývoje toho režimu, o kterém on sám tvrdí, pokud teďka po paměti cituji, že je to epocha tedy totality ve své poslední fázi, jo, a celý motivovaný tou intencí, co nastane poté. Jsou to texty jako totalitní diktatury, jako fenomén 20. století a možnosti jejich překonání. Je to text ke genezi pojmu leninismus a stalinismus s podtitulem Příspěvek pro teoretickou konferenci italského listu Mondo Operaio. Je to text Třída moci ve společnosti sovětského typu, vlastně vytvářející nebo dávající podklad k diskuzi s maďarskými opozičními marxisty a tyhle snahy. Čili to jsou texty, které mají jako velkou jako historicko-analytickou hodnotu a zároveň je tam spojena ta angažovanost. A na samotný závěr tohoto exkurzu bych chtěl vyzběhnout jeden text, který je tam možná trochu nenápadný, skrytý, je v samotném závěru té knihy. A je to text, který se jmenuje Proč bude odsouzena Ota Bednářová. Čili ten titul samotný teda mluví sám za sebe, sám v červenci 1979, tedy v rámci procesu s Moncem. A po mém soudu, to je jakoby můj osobní pohled, když jsem se teďka jako dodatečně při přípravě probíral znovu těmi texty, který nejsem detailní znalec Tesaře a za mnoho vděčím jako právě diskuzím s Robertem a jeho zpřístupňování Tesařova díla a našim vzájemným debatám nad těmi věcmi a je to vlastně i pro mě objevná cesta, za kterou jsem Robertovi vděčný, tak ten z celého toho svazku v mém vidění je ten text o Otě Bednářové nejosobnějším textem Jana Tesaře. Provází ho hluboká osobní úcta k osobnosti Oty Bednářové, empatie, vážnost i vděčnost osobní, ale zároveň právě velmi jasný kritický odstup, nepokrytý sestup vlastně k východiskům její cesty, pokus o určitou rekonstrukci její osobní cesty a proměnách v těch společenských souvislostech od 50. přes 60. léta až po ten tehdy aktuální proces s Voncem a jeho proponenty. A ten text je sám o sobě, nemá jenom tuto osobní rovinu, ale je vážným příspěvkem vlastně k tématu reflexí cest mladých intelektuálů od stalinismu přes tedy potom další vývoj. Je to text dodnes nosný a inspirativní i metodologicky jako určité východisko a z mýho hlediska je to text vlastně z té knihy nejsilnější a ukazuje jako jakousi opravdovost, rozhodnost, ale i interpretační sílu Jana Tesaře. A ukazuje i další jeho tvář nebo stránku, která není tak patrná v těch výbušných, kritických, polemických polohách, kterými je z většiny naplněn. A sice ukazuje obrovský jeho šarm, vděčnost a jako gentlemanský rozměr jako jeho osobnosti, který tam je přítomen, jo, a který provází samozřejmě i mnoho dalších osobností toho disentu a nezávislého myšlení a politických struktur. A Tesař jako patří jakoby k takovým jako silným osobnostem tohoto hnutí a myslel jsem, že je vhodný tady na ten text o Otě Bednářové speciálně upozornit. Už protože to má vazby k mnoha jako dnešním pokusům i mladších historiků zabývat se vlastně vývojem intelektuálů v tomhle období a toho, co se děje. A můžeme na to navázat později. Tak to bylo několik teda poznámek k tomu, co mě z té knihy oslovuje a co považuji za důležité vyzdvihnout. Díky. Já bych tomu jenom bezprostředně dodal, že právě tenhle ten text Jana Tesaře, který Tomáš naposledy zmiňoval, nás v nakladatelství Triáda inspiroval k tomu, že jsme připravili soubornou edici textů o Ty Bednářové právě z let 68 až do 88, poslední ten psaný text. Tomáš Herman zmiňoval vnitřní stavbu textů,
určitou kryptičnost. Zeptám se Michaela Špirita, jaké volí způsoby Jan Tesař při svém psaní, jaké stylové figury, žánrové u něho najdeme, nebo jaké jsou podle tebe důvody tohoto rozpětí? Já jsem zcela nepřipraven na tohle otázku. Opravdu, tady my se kamarádíme, ale žádný divadlo tady nehraju. A je to, co teda ze sebe budu soukat, bude těžká improvizace, tedy těžkopádná improvizace. Když jsem poslouchal Tomáše Hermana, který skvěle přiblížil jaksi tkáň tesařových témat, tak jsem myslel na jednu z těch autorových masek, které si průběžně nasazuje, ne aby čtenáře klamal, ale aby, možná to bude znít paradoxně, ale aby tím spíš jaksi potrhl nebo manifestoval svůj postoj. A tou maskou je taková figura, teď nejsem historik, teď jsem pouhý pamětník. To v těch textech, zvlášť v téhle knize, zaznívá velice často, a to i tam, kde jde, možná je to slovíčkaření, ale kde jde prokazatelně o kritickou, promyšlenou, historickou práci. A když bych se měl vrátit k tomu Robertovu podnětu, tak jako čtenář bych řekl, že kniha těchto textů je, nebo byla pro mě, nebo je pro mě stylově nejzadržovanější nebo nejuměřenější v tom smyslu, který se tady několikrát ozýval, a to je ta kryptičnost, která je vlastně nutným výsledkem konspirace, nutnosti udržovat tajemství, neprozrazovat v prostředí disentu, které Tesař mimochodem popisuje, zvláště v té rovině textů z roku 2001, jako ukecané, užvaněné, naprosto nespolehlivé, jistě přitom přehání. Ale víme z dnešního odstupu, že těch agentů tam byla celá řada a že se spousta věcí neutajila. Nevím, jestli je to ve stylové rovině projev této nutnosti držet se zpátky při formulacích, nejenom v tom ohledu, že se neříkají jména, že v několika studiích píše Jan Tesař o sobě jako o Janu Tesařovi, aby zmátl případné prozrazení autorství těchto textů a podobně, ale řekl bych, že tím hlavním důvodem bude, že jsou to Tesařovi aktuální vstupy do diskuse, kterou buď chce vyvolat, nebo chce ji ovlivnit žádoucím směrem, tedy žádoucím pro sebe. Oproti například Mnichovskému komplexu, který vznikal v roce 79-80, myslím, 89, pardon, tedy v exilu ze značného odstupu od popisovaných událostí. Oproti tónu komentářů k české cikánské rapsodii, což je prostřední díl té trojknihy o Serynkovi, kde bych řekl, že se ten autor jaksi nijak nezdržuje ve svém stylovém temperamentu a jeho pojednání je plné, řekl bych, až rozkošnicky formulovaných sentencí, tak v téhle knize je to někdo, kdo není takto nápadný, kdo je stylově naprosto čistý, ale kdo se z důvodů té politické aktuality
toho, že ty texty mají vstoupit v určitém omezeném, u několika je dokonce napsáno, že se nemají dále opisovat, že se mají půjčovat, tedy v nějakém omezeném počtu, tak v téhle knize je zkrátka tesař pro mě a je to letmo formulovaný úsudek nebo poznání autorem, řekněme, nejdisciplinovanějším a ta verva přichází zvláště tedy v té rovině komentářů z roku 2000 nebo 2001. Díky. Já se nejsem. Tak já si troufnu jenom na pár poznámek k tomu, co vlastně ta kniha pro mě obsahuje. Asi jako bych zdůraznil dva jednotící prvky té knihy. Je to dost troufalé, protože tesař má ve zvyku ty, kteří mu neporozumějí, označovat za blby, takže riskuji, že budu označen za blba. Ale já bych zdůraznil, že ta knížka ukazuje u tesaře přinejmenším dva důležité aspekty, které jsou tam kontinuálně obsaženy. To první je, že stávající režim je zcela odmítnut. Není to žádná smysluplná verze ho upravit, předělat, nějakým způsobem reformovat a podobně. On skutečně formuluje jednoznačně, že ten základ je špatně, a ještě ukážu, odkud ukazuje ten základ, ale třeba na tomto místě, nevím, na tom místě je třeba zdůraznit, že skutečně v této době, protože většina z vás, možná všichni mají tesaře spojeného s nesmluvným postojem k Václavu Havlovi, to je tady vtipné a nějakým jaksi konfliktem zcela zásadním, v této době pro něj Václav Havel není žádným soupeřem, a dokonce i v té knize odkazuje na to, že s ním neměl žádné výrazné spory. Pro něj jsou v této době soupeřem takzvaní eurokomunisté, to znamená lidé, kterými musí kooperovat a v chartě se vlastně k tomu zaváže k té kooperaci a zároveň je vnímá jako totální brzdu celé záležitosti, v níž se angažuje. Je to skutečně zcela zřetelné, konec konců jeho vystoupení vůči Jiřímu Hájkovi, které je tam obsaženo, o tom mluví, ale i častěji na to naráží. Čili tím soupeřem pro něj v těch debatách, které se pokouší rozvinout, jsou tedy právě lidé, kteří jsou nadále spjatí s tím reformním procesem, který prostě pro něj je uzavřen, dokonce pro něj nikdy svým způsobem asi nebyl nikdy otevřen. On skutečně považuje ten režim od počátku za špatně nastavený. To je naprosto zřetelné. On jim neupírá právo dokonce vrátit se k moci, on jim neupírá právo na politické vyjádření, on jenom říká, že pokud by se jaksi stala ta situace, že zůstane režim, jenom ty bývalí reformovaní komunisté se vrátí k moci, nebude to nic lepšího, jo, že to stejně dopadne zase špatně. A tohle je vtipné taky v tom ohledu, že on už tento strukturální problém definuje v kauze, která tam je zachycena, a to tedy v kauze, kdy v roce 1969 se stal obhájcem nebo pomocníkem obhájců 7 bývalých příslušníků STB, kteří byli obviňováni z vraždy dvou lidí, které prostě revolučním způsobem zastřelili v lese a vyřídili to. A v roce 1969 probíhal soudní proces s nimi, mimo jiné s Pichem Tůmou. A tesař je paradoxně na místě pomocníka obhajoby, ale ne tak, že by říkal, jsou nevinní. A říká, to je málo, to je obětní kozel, obětní beránek. Prosím vás, já vám říkám, celý ten režim je postaven na tom, že ty lidé jsou ne nevinní, ale ty lidé prostě jsou byli sami taky obětí toho režimu, neboť tady už od roku 1945 bylo něco špatně. Já nechci rozebírat celou tu jeho argumentaci, ale ta vyloženě vychází z toho, že v roce 1945 už tady vznikl vlastně bezprávný systém, komunistická strana si vytvořila vlastní spravedlnost, která je revoluční spravedlnosti, která je nadřazena tomu, co tady formálně ještě existuje. Ten jeho text je dokonalou obžalobou té představy, že v únoru 1948 kde vznikly nějaké deformace. On říká, tady nevznikly žádné deformace, to celé bylo zakódováno už tehdy do toho. Což v kontextu roku 68-69 je výbušné i tím, že rok 68 je často interpretován
bývalými reformními komunisty, jako pokus navrátit k naší národní revoluci roku 45, která byla zkažena a podobně. To říká, ne, ta nebyla zkažena. Tam už v tom květnu 45 jsou tam zase dračí vejce, které se nějakým způsobem ukazuje v té věci. Čili tohle je pro něj strašně zajímavé a nemůžu to jaksi zásadně rozebírat, nicméně je to podstatné pro to, co on z toho vyvozuje. On z toho vyvozuje, že tedy nelze svrhnout totalitní režim ani způsobem revolučním, kde tedy se vytvoří nové revoluční orgány, ani způsobem, že tedy se nějakým způsobem zbyrokratizuje a bude zachovávat nějaké stávající zákony. On formuluje celkem jednoznačně, že svržení totalitního režimu, a on k tím termínem pracuje, byť tam potom dělá jako poslední fáze a podobně, že tedy to řešení a ty texty se opakují, je nikoli v tom, že buď přijde ze zhora reforma nebo nějaká revoluce, ale že řešení, které nepovede k nové špatné společnosti, abych to zjednodušil, je v tom, že nejprve se společnost musí sama nějakým způsobem obnovit. A to je jaksi základní jeho formulace, kde si myslím, že on byl v Chartě nešťastný a on se tam objevuje. Jeho základní formulace, my nesmíme utéct do paralelní polis a geta. My nesmíme sázet na to, že přijde ze zhora nějaká reforma zásadní. My musíme vytvářet občanskou společnost, jako skutečně občanskou společnost. On je tam, protože o to, ten pojem občanské společnosti je velmi často tam, jak si opakuje i v těch disentních textech, ale on formuluje to, co je nejpodstatnější. Ta občanská společnost se musí skutečně vytvářet od spoda v malých věcech. A tady je ten náraz, na který on vlastně, kde je jeho problém. Veškeré jeho návrhy vlastně pracují s tezí, kde je třeba oslovovat lidi na tématech, která jsou jim blízká, je třeba nemoralizovat, je třeba je přitahovat k tomu, co a pomalu nějakým způsobem vytvářet jakousi občanskou společnost, která se bude nejprve rvát o drobné věci a postupně půjde dál. Tady, abych nemluvil dlouho, je naprosto zásadní ta jeho teze, pokud tohle nebude, pokud přijde nějaký převrat, skončí to zase špatně. Protože společnost na to nebude připravená a znovu podlehne nějakému vábení jiných ideologií, jiné moci, jiných jaksi, nabídek. Tady, doufnu si, že jaksi, říci, tady je asi skutečně kořen toho jeho zklamání, že vlastně to, co říkal nějakým způsobem po roce 90, přišlo, protože ta společnost nebyla formována, připravována, a on to nemyslí nějaký, jako, že by někdo musel mustrovat, ale že to je třeba jako, s lidmi jednat a postupně je zatahovat do toho, aby o své věci se brali sami. Je to nespravedlivé někdy, on je velmi, velmi kritik, silný a podobně, ale tohle je mantra, která se tam opakuje a která stojí podle mého soudu i o odchodu do exilu, že nevidí vůli v rámci toho společenství, kterým se vyskytuje k této práci. A já si jenom dovolím podotknout, abych zase ho tak nevelebil. Otázka zní, zda za prvé charta byla od svého založení tím, co tady vlastně by něco takového mohlo vytvářet, protože tady přece jenom si třeba připomenout, že zaprvé má nějakou formulaci toho, co říká, že bude dělat, a když tam Tesař tlačí, že by ještě měla něco jiného, tak Kejdánek odpovídá logicky, ale my jsme přizvali lidi k tomuhle a nemůžeme dát tohle, je tam jako velký spor. A to druhé, co tam je zásadní, Tesař dost často odkazuje na polskou zkušenost, odkazuje ke koru a k celé té záležitosti. Tady si myslím, že je pro mě jako pro historika jistá nepřesnost, protože je rozdíl mezi tím, jak vznikla charta a jak vznikl kor. Kor je vyloženě postaven na, v Polsku, je vyloženě postaven naopak na tom, že od spoda se bráníme dělníky, kteří jsou postiženi na stávkování, jezdíme za nima, pomáháme jim sociálně, pomáháme jim právně a z toho se vyvíjí nějaká další sebeobrana instituce. Zatímco charta, jakkoliv vždycky opakujeme, že začíná obranou plastiku, ta charta přichází ze zhora a teď tady si myslím, že právě těžko by mohla, jakoby, ta paralela
mezi Korem a Chartou podle mě jako kulhá velmi silně, protože Charta prostě přišla odinuť a to tesař jakkoliv odkazuje na ty polské inspirace, tak trošku tam neuvádí. Tak to jsou jako mé postřehy, ale to bych teda opravdu zdůraznil, je jeho vášnivý apel, že dobrá společnost vznikne jedině tehdy, když ne ze zhora přijde svoboda, ale když ze svoboda si ji lidé budou utvářet. A v tom je jako dost, nechci ojedinělé, ale dost inspirativní. To je asi takový můj postřeh. Díky. Bych chtěl v téhle souvislosti připomenout, že opakovaně v těch textech Jana Tesaře najdeme jednak odkaz tedy na Kramářovu drobečkovou politiku a jednak odkaz na Masarykovu, to pojetí drobné práce. To jsou oba koncepty, ke kterým on se opakovaně hlásí. Chci, tak přečet bych teď. Drobečková politika to není Kramářův, to je poněte. Tak. Tak jestli to je v knize, tak se Tesař plete a nezná český dějí. Tady po těch čelách teď kraneším, ne? Připust omyl a... Ale prosím, Líka. Tak dobře, ale tenhle ten pojem používal potom Kramář. Kramář používal jiný pojem, který toho Tesaře připomíná, to je pozitivní politika. A ten Tesařův pojem toho pozitivismu je možná blížší tomu pojmu Kramářů, té pozitivní politiky, než prostě drobečkové politice. Z mé strany 298, z mé strany je to pokus aplikovat klasickou Kramářovu drobečkovou politiku, jenže bohužel s úspěchem, jakých dosahoval Karel Kramář. Nechme to otevřen. Chtěl bych navázat teda na tu souvislost mezi politikou a občanskou společností. Ta Tesař, navázat na to, co teda říkal jak Tomáš Herman, tak Jaroslav Cuhra. Tesař v roce 68 ve svém projevu k historikům píše, co budeme dělat, až se zde bude etablovat tento nový režim, předjímá situaci, a až po nás, je to tedy z června 68, a až po nás bude novou kolaboraci žádat, oč bychom se měli zajímat a co bychom dělat měli, a to je v prvé řadě po mém soudu vytvoření takového systému našich demokratických institucí, který by zabránil tomu, abychom suchou cestou byli přivedeni ke kolaboraci. Od roku 77 se potom vlastně obdobným problémem zabývá v té souvislosti, jak si má odpověď, nebo nemá odpověď, protože to je v samotném tom titulu té knihy, co počít ve Vlkově břiše, jak si obsažen ten paradox, o kterém píše, jak lze vytvořit občanskou společnost v režimu, který vzniku občanské společnosti brání jako především. A tam se tedy ta jeho otázka proměňuje a formuluje v tu otázku, která vlastně je potom klíčová při pádu toho komunistického režimu, a to otázku, jak to udělat, aby pád nedemokratického režimu neotevřel vlastně jenom další variantu dalšího nedemokratického režimu. V téhle souvislosti bych se zeptal Tomáše, Jaroslava, případně Michaela, jaký je podle vás vztah? Tomáš ve svém příspěvku říkal, že vlastně u Jana Tesaře vztah občanství a politiky je neodlučitelný. Jaký je vztah tedy občanské společnosti a politiky? Nebo v tom kontextu toho chartovního hnutí, jaké jsou na tohleto odpovědi a v čem ta odpověď Tesařova je nějakým způsobem specifická? No, Roberte, trochu podpásové otázky. Já teda improvizovaně zkusím jako naznačit
to, že se domnívám, že samotná ta prohlášení, základní prohlášení charty obsahuje v sobě vnitřní napětí. Ten princip zákonnosti legálního odporu a ten velmi výrazný mravní apel, který je v ní přítomen a který je pak rozveden v té bezprostřední sebeobhajobě u těch hlavních proponentů a vede k tomu jako morálnímu zakotvení tohoto typu rezistence, tak to je jednou stránkou té charty, ale ona v sobě zahrnuje, to prohlášení zahrnuje velmi důsledné principy, velmi jasný výčet občanských principů a nedodržování práva a má v sobě v tomhle smyslu bez pochyby silný motiv nebo rovinu politickou, která ve stávajícím režimu je přítomna. A Jan Tesař je ten, který se staví na tento pól, jo, vyzdvihuje, on není proti chartě, jak by tady mohlo v některých, jako třeba spíš dezinterpretacích než interpretacích vyznít. On ji bere za svou, ale akcentuje tuto stránku. Jo, a já nevím teďka, do jaký míry analýzy, na to ani nejsem jako připraven politologicky ani terminologicky, ale bere a vyhrocuje jednu stránku, kterou v sobě ta charta nese, protože každý postoj, který ona, nebo stát na principech, které ona vyzdvihuje, nutně znamená ve stávajícím režimu nějaké politické konsekvence. Jo, ať už teda jakýmkoliv způsobem chceme držet nějaké jako ryzí znění nebo ryzí podobu té charty, která našla v tomhle smyslu své jako oprávněné zastánce, tam několikrát zaznělo jméno Ladislava Hejdánka a to napětí, ta debata, která má podobu velmi vlastně na jedné straně konstruktivní komunikace, ale od určité fáze velkého vlastně neporozumění a troufám si říct vzájemného neporozumění a konfrontace, je jako vážnou a zajímavou věcí, která je klíčovou pro debatu a pro pochopení toho, co ta charta byla. A my tady nemůžeme dojít jako k nějaké jednoznačné tezi nebo jednoznačnému závěru. Ona umožňuje prostě různý přístup a různé naplňování toho, co si za svůj cíl jako vytkla, si myslím. A Jan Tesař zkrátka domýšlí a staví se a v intencích a v kontinuitě svých předchozích snah, které sahají tedy k tomu roku 68 a k té rezistenci vůči okupaci a posléze vůči tedy nějaké počínající ilegální práci a počínajícího disentu v době, kdy proto ještě neexistoval termín a za který tedy různým způsobem teda zaplatil nejen svůj osobní svobodou, ale v mnoha dalších směrech, tak v této kontinuitě on jako akcentuje tuhle stránku charty a chce ji rozvíjet, že? Chce ji razit a s tímhle vstupuje do té debaty, která se nutně jako otevírala, která měla, jak vidíme z těch textů, obrovskou dynamiku, jo? Rok od roku, jako v těch počínajících jako letech, jo, měsíc od měsíce, teda do slova a do písmene, a kde teda ty texty jsou všechny afektivní, protože reagují na konkrétní situace a konkrétní texty předcházející a tohle všechno tam musíme vidět. Jo? Tak asi jsem neodpověděl na to, na co se ptal, ale... Já už jsem to radši zapomněl. Je tohle... Pardon, já nebudu odpovídat na ten podnět, ale jenom mě napadlo zdůraznit, že vydání téhle knihy, chartu, respektive dějiny charty a její dnešní a další budoucí reflexe nesmírně obohacuje, protože navzdory dosud vydaným pramenům, ať už jsou to tedy edice dokumentů nebo vzpomínkové texty a podobně, které rozhodně prostředí charty nelíčí jako nějakou selanku, tak ta knížka Tesařových textů
ukazuje, že to bylo prostředí mnohem dynamičtější a mnohem rozporuplnější, alespoň tedy pro mě, než jsem si jako literární historik dosud ten obraz utvářel, a také v tom je její obrovská cena té knížky. Já bych to jenom dodal, aby nedošlo k nějakému omylu. I Jan Tesař je nespravedlivý, i Jan Tesař se může mýlit. Nedoporučil bych brát tu knihu jako Bibli. Jo. Prostě to je, zaprvé Tesař sám říká, že kdokoliv vypovídá 20 let od události, tak už je nedůvěryhodný a vůbec nemusíte poslouchat. To je jeho teze, že 20 let vymaže paměť, takže už to. A druhá věc je, že on je prostě bojovník, je kritik, takže jako opatrně s některými jeho interpretacemi je to pramen jako cokoliv jiného. Jo? Zase, abychom z toho neudělali, že teď máme to celé převyprávěné nějak jinak. To předtím bych varoval. Doufám, že to nebyla poznámka na mě. Ne, jako celkově asi já jsem mluvil o Chartě a možná to vyznělo, jako kdyby Tesaří celou jako nějakým způsobem reinterpretoval a podobně. Takhle to není, je to jeho nějaký pohled na ty záležitosti a takhle to musí být. Tak já bych tomu jenom dodal, že si myslím, že to je velká výzva k reinterpretaci, ale zároveň, že tady asi nikdo z nás, včetně mě, přestože jsem editorem té knihy, tak nesedíme jako Tesařovi apologeti nebo jeho jaksi obhájci, že ty texty se obhájí v jistém smyslu sami. Zároveň teda bych zkusil navázat otázkou, když už jsme se dostali do takového trošku varu, tak Tesařova pozice, jak si zvláště tedy před touto knihy, před tím vydáním této knihy v rámci Charty 77 byla často označována a považována za radikální. Byl považován jako za radikálního demokrata a za radikála v Chartě. Je tohleto opravdu radikální program? Program jako soustředěný na činy? Program soustředěný k nějakým akcím? Já bych řekl, že to je takový jako mobilizační program, ale nebo v jakém smyslu se o Tesařovi dá mluvit jako o radikálovi, nebo o jaksi radikální pozici, nebo kde je ta radikalita? Kde není možná teda za... Tohle bude krátká věc. On o sobě sám mluví jako o radikálovi. Že on v jednom tom textu hovoří, že je radikál a na to reaguje Luboš Kohout, který jaksi protestuje proti tomuto termínu, že radikálové vždycky dovedli věci do většího průseru, než byl, a Tesař na to oponuje, že naopak po radikálech zůstává nějakým způsobem stopa v dějinách, zatímco ty umírnění to celé doženou do úplného zoufalství a patu. Ale a to mi stačí, jo. Prostě já nevím, v jakém směru pardon, byl... to je zároveň v tom textu, kde Luboš Kohout odmítá atentát na Heydricha, jakože podívejte se, co způsobil. On neodmítá atentát na Heydricha. On říká, podívejte se, co způsobil atentát na Heydricha. Nikoliv, že by odmítl atentát na Heydricha. To bych zase, i když se přiznám, že Luboš Kohout není mi blízký, tak zase bych mu nepodsouval takové věci. Ale no, já osobně teda tomu postoji, tak jak Tesař sebe označuje za radikála, neúplně rozumím. Není mi jasný, co všechno v tom myslí, a sami bychom teď mohli jako intelektualizovat přes nějakou etymologii, co všechno radikalita, přes to téma kořenů a principů znamená, ale určitě bych v této souvislosti, a už jsem to naznačil a říkal, tak je u Jana Tesaře patrná velká jako principiálnost, zásadovost postojů a statečnost, kterou se nevyznačuje jenom on, ale mnoho těch osobností v těchto jako krajních pozicích, které v tom prostředí se pohybovaly nutně. Takže tam bych viděl jako nějaký sklon k radikalismu v té zásadovosti, že, která už byla, která vyznačovala už jeho postoje třeba při procesu, při kterém byl odsouzen k tomu šestiletému trestu a tak dále. Ale to je teďka jako spíše volná asociace, než výklad toho, co znamená, jako, že Jan Tesař je radikál. Já si to netroufám jako zařadit a jak říkám, nerozumím tomu úplně. A nejsem jakoby
povolaný interpret a stoupenec postoju Jana Tesaře. Jsou nesmírně inspirativní, důležité, jak tu zaznělo, ale sám, když jsme jak jsme tu naznačili v debatách s Robertem, já spíše jsem hájil třeba ty postoje Hejdankovi v těch debatách a snažil jsem se je zprostředkovat a otevřít Robertně ty Tesařovi, jo, takže v tomhle spíše je i pro mě zážitek to, jak i s takovýmto generačním odstupem a nebo několika generačním a v jiných motivacích a v jiných souvislostech, jak stále ty myšlenky a ty debaty mohou být jako smysluplné a živé a plné napětí, které mají nějakou váhu, protože nejsou uzavřeny sami v sebe, ale nesou v sobě něco podstatného v tom, s čím žijeme i my, a byť v nějaké skryté podobě a v nějakých akademických strukturách a jinde. Ale to je možná jenom povrch nebo nějaké zdání, protože za nimi i za tou editorskou a akademickou prací stojí nakonec nějaké životní motivace, že jo, které nás orientují v té společnosti, které nutně nás vnitřně vedou k nějakým postojům, ke společnosti a možnostem, jak se k nějakým jevům postavit, které třeba přijdou někdy v budoucnu a vynutí si třeba nějaký postoj, tak to všechno jako je napětí, které z těch textů promlouvá, které jsou tam zajímavé, ale to zase už spíše sklouzávám k nějakým vnějším opisům. A možná je i prostor třeba na nějaké otázky z pléna. Roberte, co myslíš? Chci se vyhnout už tvým záludným jako. Jo. Ale jenom, pardon, nechci to uzavírat, ale myslím si, že je to jenom nějaká nálepka floskule a že Tesař o sobě jako o radikálovi píše, myslím, v uvozovkách, jako něco, co je mu vnuceno, k čemu se tedy v určité situaci hlásí a vykládá ten termín v té konkrétní polemice s Lubošem Kohoutem, ale především je to člověk, který je nadán jiným temperamentem než Luboš Kohout, nebo než Ladislav Hejdánek, nebo Václav Havel, nebo Jaroslav Šabata. A tím to nechci uhlazovat, ale právě to je něco, co je neocenitelnou hodnotou těch textů, které jsou, je to hrůza, ale zveřejňovány až po takovém časovém odstupu. A dosavadní životopisci osobností spojených s hnutím Charty budou muset do, myslím, dalšího výzkumu nebo dalších vydání svých prací zahrnout i reflexy textů, které zůstávaly dosud v rukopisech, ale byly prokazatelně psány v době, v níž vznikaly Hydánkovy dopisy příteli nebo Moc bezmocných a další texty. Tak možná dáme přece jenom prostor. Abych to Tomášovi neulehčil, tak já bych mu rád položil otázku. Ty byste nedávno vydali knížku o legalismu charty, což mě připadne jako velice zajímavý termín, který dost jako výrazně charakterizuje politickou intenci, nebo bych řekl politické zakotvení jejich jednání. Legalismus je pojem, který, bych řekl, velice mnoho popisuje z toho, zejména z toho počátečního úsilí. A vlastně Tesař proti tomu pojmu legalismu klade ten pojem pozitivismu, kterým jako myslí požadavky prostě organizovat, aktivizovat a řekl bych radikalizovat. Já bych ten termín radikalismus jako neodmítal, protože vlastně radikalismus je snaha domýšlet věci na jejich kořen. Že jo? Kořen je radix a radikalismus souvisí s kořeny věcí a ten Tesař se snaží jít teda na to, co podle jeho představy je kořen problém. Jo? A
A ten kořen problému je v tom, že ten, že teda jako ten legalismus nestačí. Proto bych řekl taky, že vlastně Tesař by odmítl jakoukoliv teorii spontaneity, která by se s tou chartou spojovala, že teda jako určitý aktivity budou přivádět lidi k chartě a že ta občanská společnost se bude vytvářet spontánně. Což je třeba jako jedna z historických verzí úvah o tom, jak vznikala občanská společnost. Zatímco Tesař by to chtěl všechno organizovat. To je vlastně hrozně zajímavý. Já když jsem to četl, promiňte, mně to připadlo hrozně leninský. Što dělat? Što nádo dělat? Jo, tak jako to, tak jako prostě v těch polemikách. No se nepletete, když se robíte s tím potom byl ve Francii. Jo, to mně připadne ta jeho snaha, vlastně do jaké míry je možný vytvořit občanskou společnost administrativníma regulema, vytvářením výboru, vytvářením organizací a tak dále, a tak dále. To je, bych řekl, jedna poznámka tady k tomu napětí. Jo, a to si myslím, že vy byste měl být kompetentní tady toto nějakým způsobem tematizovat, jo, to napětí mezi legalismem a tím Tesařovým pozemkem. A druhá věc je, on mě nepřipadá jako historik, on mě připadá výrazně jako politik, jako politicky myslící člověk, pro kterýho, samozřejmě teď nemluvím o těch jeho historických, ale tady, jako který uvažuje prostě v kategoriích účinnosti, efektivity, přesvědčení, ideologie a tak dále, a tak dále. Jo, to si myslím, že to prostě se z té knihy nedá. To neznamená, že by s tím nějakým způsobem jako polemizoval, nebo že bych to odmítal. Je to důležitý zvědění, jak složitě se v té době myslelo a jaký paralelní proudy tam existovaly. Jenom abych šlo dělat, jak jistě víte, jedna z nejslavnějších Leninových nekorektní úplně odkaz, ale chceš na to Tomáš reagovat? Asi bych měl nebo musel. Nemusíš, já na to můžu reagovat, ty mě můžeš doplnit. Tak vám opravdu děkuju, Miloši, ale no, necítím se tak kompetentní, jo, a sám bych byl k tomu pojmu legalismu trošku opatrný, rezervovaný, je to dneska zvykem takhle to terminologicky řadit a popisovat. To, co se dnešní, jako, a já nejsem politolog, jo, ale to, co se v diskurzu jako označuje za ten legalismus, tak vychází jako v té chartě z nějakých hlubší plurality názorové, která má hlubší kořeny, sahá až k těm 60. letům a jako spíše dialogickým nějakým jako možnostem a tak. Že já myslím, že to je daleko problematičtější, jo, jako s tím vůbec termínem legalismu, ale něco jsem, myslím, naznačil. Jo, a vy jste zmínil knížku o legalismu, to není knížka o legalismu, ale děkuju za nahrávku, že můžem udělat teda reklamu, není to sborník, je to kolektivní monografie, a že teda můžem udělat jakoby určitou reklamu, je to teda knížka, která se jmenuje dost neutrálně, 6 kapitol od Izentu, kterou jsme s kolegy z ústavu nějak jako vytvořili, kde je pokus podívat se na disent z různých úhlů pohledu. Legalismus, to je téma jako kolegy Michala Kopečka, ten by určitě tady rozvedl jako tak, jak by vám to vyhovovalo, tak, jak jste tu otázku nastolil. Jo. Já to nedokážu vám na to odpovědět, protože tam jde o jiná témata, jo, o jako nějaký intelektuální pohyb, o přesahy disentu právě úzce chápaného právě k nějaký širší společnosti a nezávislému myšlení, o dosah vlastně charty ve společnosti širší, čili jsou tam témata, která můžou obohatit, a je to právě to, co jako by asi třeba, když to vznikalo, jsme měli k dispozici tuhle knihu, tak by vypadaly leckere z těch kapitol, z těch 6 kapitol trochu jinak, jo, to je možný, to je osud, to je jako nutná, jako vlastně to zase opakujeme, co to přinese, takže takto, já bych to takhle jako by uvedl, ale ještě abych úplně neutekl, tak myslím, že jsem něco naznačil, aspoň v tom jako úvodu. Legalismus jako nějaký, nebo princip legality jako nějakého nosného a základního jako principu, si myslím, je to moje taková teďka spontánní interpretace, je něčím,
pro tesaře a jeho pozici, jeho radikální pozici, nesrozumitelným, neboť, jak jsem uváděl, jeho životním tématem jako historika, a byl historik, bylo téma konspirace, ilegality a její funkce, její roli v totalitních režimech. A on tohle napětí mezi konspirací, ilegalitou a legalitou je pro něj jako vnitřním zápasem, že jo, který řeší, který mu přizpůsobuje svoje postoje, svoje strategie, svoje texty, tak jak píše. A myslím, že trošku jako přehnané jako tvrzení, že není historik. Já jsem chtěl naznačit, že je. Protože on když prostě řekne, pominuli jsme Slovensko, jo, to prostě neodpovídá vůbec historický situaci těch československých vztahů v té době, prostě těch 70. letech, ne, to pominuli jsme Slovensko, to nejde prostě takhle jako vytáhnout z kapsy a dát to jako formu sebekritiky charty, jo. To já si myslím, že to bylo mnohem složitější. Jo, ta Slovenská národní společnost se etablovala s obrovským zpožděním oproti české, stála na jiný hodnota a fakt, jak dlouho tam potom byl Mečiar, byl nepochybně funkcí toho, že ta slovenská společnost se vyvíjela paralelně k té české, což je taky problém, který je potřeba začít historicky diskutovat. A jestliže ten tesař to tak jako vezme jako jenom jako kritický argument, zapomněli jsme nás, tak je to to samé, když prostě říká, musíme si vzít příklad z Kodu a musíme si vzít příklad z Poláky, to je taky nehistorický argument. Jo? Teda bych se jenom tady se zastal tesaře, protože tesař tam hovoří zcela konkrétně, že když jsme připravovali chartu, pominuli jsme Slovensko. A už je řečeno, k tomu je dokladu dostatek. A vybaví se mi mladý Šimečka, který říká, že starý Šimečka byl neskutečně nakrkaný, že za ním nikdo nezašel. A těch dalších takhle argumentovali, že kdyby to s nima probrali, že by se do toho trošku zapojili. Je dost, jo? Opravdu. Kusí se zapojil posléze, když to začalo, a zapojil se jediný, a to teda ten... Ale nikdo jim to nenabídl. Promiňte, já se omlouvám, mohli bychom dát prostor dalším diskutujícím. Mám dojem, že si můžete tohle v interně vyříkat velmi podrobně a byl by to žádoucí. Dobře, tak já se zeptám, jestli víte něco o tom, jak se rozdělí, pardon, já nepotřebuji, já jsem učila. Aha, já slyšet budu. Já jsem se chtěla zeptat, jestli máte texty, nebo jestli víte něco o tom, jak Jan Tesař se vyvíjel postupně ve Francii, co psal, s kým pracoval a po návratu do Československa odešel na Slovensko a myslím, že tam trochu radil jednomu kandidátovi a to nebyl Mečiar. Tomu se na Slovensku říkalo Kelňa, tomu pánovi. Tak tohle je téma, kterého se ta kniha opravdu netýká, protože těžko v roce 1980 předjímat tesařův postoj k tesařovi postoje v roce 95. Myslím si, že by bylo velmi žádoucí zpracovat jednak teda jeho texty od roku 80 do roku 90 a pak i jeho texty po roce 90. Zároveň teda vy jste na mě tady předtím už volala něco jako trockisté a podobně. Tak tohle to je vlastně historie, která se mírně dotýká teda tady té knihy, ale skutečně okrajem teda toho roku 80. A je to historie, do které úplně stejným způsobem je namočená velká část západního disentu a myslím si, že jako a včetně toho, že tady byly nějaké proudy i v Československu, jaksi autochtoní a nikoliv odvozené z nějaké zahraniční pomoci. A v téhle té věci se v této knize tedy je nějaké rozdělení těch opozičních proudů uvedeno
Malý moment, já se podívám na jaký to straně. Já jsem chtěla říct, že když tady ten pán mluvil o leninismu, tak samozřejmě my jako odmotelníci, jako trostisté, my jsme se samozřejmě k leninismu tehdy hlásili. Ne, ale tesař nikdy. Rozdíl mezi vámi a Janem Tesařem, že on nikdy nepřísahal na tyto. Historik Milan Otáhal rozděluje nejaktivnější reprezentanty Charty 77 na eurokomunisty, socialisty, a ti jsou tedy charakterizováni dvěma proudy, demokratickým. Mezi tyto reprezentanty patří Rudolf Batěk, Jaroslav Mezník, Jan Tesař, Jiří Miller, a kteří odmítají komunistický systém v jakékoliv formě jako nereformovatelný a revolučním, a tam patří maoisté, trockisté, leninisté a tak dále. Uvedené Petr Úl, někteří další příslušníci dřívějšího hnutí revoluční mládeže, s tímto proudem se zbližoval též Jaroslav Šabata. Tak jenom prostě, pokud jsme tady v této etapě a pokud jsme u nějakých základních charakteristik, tak Tesař opravdu nikdy neměl nic společného s trockisty, ale nikdy, ve smyslu svého přesvědčení, prostě nikdy. Pokud jde o organizaci, leninskou práci s masami a tak dále, podívejte se, to mi připadá, že je skoro sprostý říct takhle, protože to prostě není pravda. To neodpovídá žádným skutečnostem a faktům, který víme, ale je třeba říct tomu, že je tady období, který je nespracovaný. A vy můžete tohleto tady tvrdit, vy můžete říkat cokoliv, ale prostě k tomu se nedá seriózně nic říct. Já vím, jak se vyvinul do dneška, takže nevím, v čem je problém, jako o čem se bavíme. Jenom o tom, že jsem říkala, že od leninismu se odvíjí další a že pokud jde o organizaci, tak on skutečně trval na organizaci práce. A co je na tom špatného? Dobře, vraťme se teda ještě k jedné otázce, a to je teda otázka institucí. Tady je takové pojetí, a já vám nebudu oplácet vaše insinuace, takové pojetí, že instituce je něco sprostého a špatného. A tohle, jestli je v něčem, si myslím, velmi, velmi zásadní příspěvek Jana Tesaře, tak je to v důrazu na to, že občanská společnost se rodí právě jako systém, jako něco, co se děje právě skrze instituce. A instituce jsou právě to, co zabraňuje potom vzniku totality. To je to, v čem je rozdíl mezi pojetím občanské společnosti jako institucí a pojetí občanské společnosti, které je vlastně nedemokratické, a to je pojetí občanské společnosti, které dnes v politice vidíme velmi rozšířené, jakožto přímé demokracie, lidosprávy a tak dále. V téhle souvislosti ještě bych vás rád upozornil na knížku J.L. Talmona, která se jmenuje O původu totalitní demokracie, a která, ač je někdy z roku 52, pravděpodobně Jan Tesař ji nezná. Její překlad vznikl v roce 88-89 v prostředí brněnského disentu, a která právě skvělým způsobem vede, řekl bych, určitou paralelu právě k tomu politickému myšlení Jana Tesaře a ukazuje v některých velmi podobných paralelách právě, v čem na rozdíl od trockistů je Tesařovo myšlení možná radikální, ale demokratické. A nikoliv jako totalitárně demokratické, ale demokratické, jak si řekněme, liberálně. Já jsem s ním pracoval, já ho nebudu, já ho tady nebudu dehonestovat, promovat. Mohu malou poznámku? Ten leninismus tady zazněl několikrát, já bych to uvedl aspoň ze svého pohledu na trochu pravou míru ve vztahu k té knížce. Já jsem mezi těma několika příkladů ty prací nebo statí, které mají nějaký i analytickou povahu nebo intenci, jmenoval jeden text, velmi zajímavý, pozoruhodný v té knize, který se jmenuje Ke genezi pojmu leninismus a stalinismus. Je z listopadu 1978
A tam Jan Tesař sleduje tyhle dva termíny, jejich původ, jejich zázemí. Samozřejmě musíme vzít v úvahu ty provizorní podmínky, v jakých on formuluje a pracuje, ale právě s ohledem na to je obdivuhodné, jakou šíři se snaží podchytit a obsáhnout. A když bych to shrnul do jednoduchého, samozřejmě ta stať je širší a je to spíše studie a těch rovin a výkladů je tam několik, ale jde mu tam o základní otázku toho, co myslí stalinismem ti, kdo ho odmítají, což bylo tehdy velmi jako frekventované. Pod rouškou toho, nebo v pozadí se objevují takové ty snahy o návrat k takzvanému leninismu. Že? A tohle to on jako tematizuje. A klade otázku, je možné myslet leninismus bez takzvané tedy diktatury proletariátu? A implicitní odpovědět nelze. A s leninismem, a on demaskuje nebo analyzuje pojem leninismu na tomto pozadí takto kladené otázky, aby se ho distancoval, aby ukázal, že leninismus nutně v sobě nese už od počátku tuhletu snahu vytvářet stranu nového typu a tak dále, mohli bychom to rozvinout dál, jako nástroje revoluce a jako nástroje diktatury a jako toho, co charakterizuje a určuje totalitarismus jako fenomén 20. století a toho, z čeho on hledá cestu. Takže mně přijde jako v této souvislosti, samozřejmě Miloš Havelka to použil jako asociaci s tou otázkou, že to dělat, a je to trochu provokace, jo, to, tomu rozumím. Jo, ale vzít to takhle vážně, jo, bych tady byl opatrný. Je to provokace, kterou má v názvu své knihy Tesař a je to provokace obrácená proti němu způsobem, kterým já myslím, že on by se zasmál. Já myslím, že by se zasmál se mnou. A jinak bych dodal, pokud bych se měl pokusit já o vážnou nějakou formulaci, tak vlastně Jan Tesař dospívá s některými svými souputníky a kolegy vlastně k postoji, který by se dal nejblíž připodobnit k modernímu sociálně demokratickému reformismu nebo hnutí v západní Evropě, jak se rozvíjí. A už potom afektovaně může tu a tam něco formulovat, vyhrotit a zaměřit, ale pokud bych se takhle pokusil, nebo jak já jsem to pochopil, ale nevím, vy ho znáte a možná jste měli nějaký zajímavější debaty, máte poznatky jako jiné, ale takhle já bych ho zařadil, takhle bych to jako v plen dal, že to je opravdu jako postoj, ke kterému jako dospěl a nějak si toho vytvořil v tom termínu, který používá demokratická socialistická opozice. To, co v sobě nese vlastně takzvaný pravicový sociální demokratismus už od poválečného období, tak k tomu touto cestou ti takzvaní nezávislí socialisté nějakou cestou dospívají. Ale je to širší téma. Já bych chtěl omluvit, že to skutečně myslel jako provokaci a sice s ohledem na tu otázku, která tady zazněla, a totiž to je ta otázka občanské společnosti. Samozřejmě, když si člověk vezme Edema Fergusona a jeho termín civil society, od který to všechno jako začíná, tak tam je to ideál. Tam to není něco, co se dá realizovat jakýmkoliv administrativním, jakýmkoliv organizačním aktivitou nebo prostředky. To je ideál. Civil society je u Fergusona nadřazená tomu, čemu on říká commercial society, což je klasická, prostě buržoázně kapitalistická společnost. Ty rozdíly spočívají v tom, že ta civil society vlastně vytváří zvláštní pouta a zájmy lidí o udržení demokratického soužití nebo demokratických principů pospolitosti. A odsud potom vyrostla ta moje provokace, protože jako já jsem velice byl překvapený, že Tesař věří, že ta občanská společnost je něco, co se dá prostě vytvořit tím, že se nese do té společnosti vnesou nějaké organizace, nějaké principy, vytvoří se nějaké výbory, vytvoří se nějaký formální instituce, taky k tomu pojmu instituci. Sociologie rozlišuje formální a neformální instituce. Vy jste měl na mysli neformální instituce. Ale tak instituce je třeba časopis. Že? Instituce je časopis, nakladatelství. To jsou instituce občanské společnosti.
Instituce je výbor, sdružení. Ve Fergusonově pojetí institucemi občanské společnosti jsou neformální instituce, to znamená zvyky lidí, ochota lidí se angažovat a tak dále. Jakmile se ty instituce formalizují, to jsou ty, o kterých vy teďka mluvíte, to jsou ty formální instituce, tak pak to má ta občanská společnost těžký. Jo, to je ta myšlenka toho Fergusona, ale o tom já teď nechci diskutovat, já to jenom jako říkám, co jsem myslel tím, že prostě tesař věří, že skrze organizace a formální instituce je možný zavést občanskou společnost. No víte, my tomu věříme pořád nějak, ale ještě teda poslední příspěvek. A tesař nežil podle Fergusona. Možná navážu, že moje hypotéza by byla, že tato jeho důvěra vychází teda nejenom z reflexe té pro něj nedávné minulosti, ale taky z toho, co musím říct, mě na té knize hodně fascinovalo, a to byl vlastně soustavný dialog s jinými východoevropskými zkušenostmi. Se zkušeností Polska, se zkušeností Maďarska, se zkušeností Ruska a tak dále. A vlastně jako koneckonců víme, že v Polsku Solidarność byla, to nebyla neformální instituce, to byla vysoce formalizovaná instituce a právě jako bylo hrozně důležité, že byla nějakým způsobem formalizovaná, ale ta otázka by směřovala, napadá vás v tom českém disidentském myšlení někdo, kdo byl v tomto ohledu srovnatelný? Existuje tam jiná soustavná reflexe těch východoevropských zkušeností, protože moje čtenářská zkušenost je spíš právě ta, že takovými intelektuálními partnery pro ty disidentské autory jsou spíš západoevropští autoři, nikoli vlastně jiní lidé píšící z analogické situace. Tak třeba ve vztahu k Polsku se o to pokoušel Václav Benda, byť jako jiným způsobem, s jinými výsledky, než má tesař. V evangelickém prostředí byla poměrně velká intenzivní výměna postřehu s východním Německem, a koneckonců částečně Maďarskem, ale ve vztahu k Maďarsku možná Bohumil Doležal, jo, ale je fakt, že ta soustavnost určitě nebyla taková a zároveň, já myslím, že tohle je přesně ten bod, kterého se dotýkáš toho, o čem vlastně mluvil Jaroslav, nebo Tomáš, teď se omlouvám, toho, jakýho si, řekl bych, minutí s Polskem, ale zároveň navazování na Polska, protože ta polská zkušenost je opravdu hodně jiná. Nicméně tenhle ten poukaz je určitě teda jako relevantní v tom vzít v úvahu teda i to, ten pohled na to formování a na ty možnosti, jak vystoupit z toho, nebo jak se zbavit toho zajetí v tom vlkově břiše. Já bych vám chtěl velmi poděkovat za vaši trpělivost i za pozornost a doufám, že ti z vás, kteří knihu nečetli, tak jsme vás neodradili a ti z vás, kteří ji četli, tak že to pro ně nebyla úplně ztráta času. Děkuji vám, nashledanou.